Barmana, majitel londýnského baru Lounge Bohemia, Pavel Tvaroch. Pavel, vítej, vidíte v TV. Dobrý den. Na jakou gastronomickou školu si chodil, Pavle? To byla hotelová škola, jmenovalo se to ISŠS, Integrovaná střední škola služeb v Teplicích, v severních Čechách. A ty jsi se pak dostával do Londýna? Ty jsi vyjížděl do Londýna už na praxi? Ty jsem odjel po čtvrťáku, to bylo ještě v té době, já nevím, jak to funguje teď, to bylo na 5 let, to byla nejdelší střední škola a mezi čtvrťákem a páťákem jsem odjel do Londýna na zkušenou a po páťáku jsem se tam vrátil, už tam zůstal. A tam jsi začal míchat drinky? Tam jsem původně začal dělat v restauracích a postupně jsem se nějakým způsobem propracoval, až jsem skončil jako manažer takové sítě gastropubu. To byla v té době taková záležitost na začátku 20. let. A pak mě oslovil jeden známý, abych šel mu otevřít bar a tím jsem se víceméně úplně jako propracoval za bar. To jsou vlastně počátky tvýho barmanství, jestli tomu správně rozumím. Teda. No, tak to se nějak táhlo jako celou tu dobu. Mě ten bar bavil, ale jako úplně jako na profesionální vizi asi jo, asi by to byl počátek. A pak počátek Lounge Bohemia rok 2007. Počátek Lounge Bohemia byl rok 2006, kdy jsem odjel na chvilku do Japonska a tam se zrodil nápad na cestě naspátek v letadle, že by bylo dobré otevřít podnik, kde bych si mohl dělat, co chci. K tomu se právě dostáváme. Ty máš svůj osobitý styl. Zajímají ti novinky v gastronomii? Je to pro tebe důležité? Já nevím, jako jestli sleduju, co dělají jiní lidi. No ano, nebo vůbec, to, nebo to úplně ne, co to je trend, že jo? Asi první by byla otázka. Trend je něco, co už někdo jako následuje, on se tomu říká follow, uh-huh. A my úplně jako nenásledujeme, no, my si razíme svoje vlastní cesty, většinou teda slepí, ale a pak se zase vracíme nazpátek a zase razíme nějakou cestu. Protože ve chvíli, kdy něco začne být trendy, tak už to vlastně není trendy, tak už to někdo vymyslel a to úplně není, co bychom chtěli dělat. Hmm. Ale tak třeba, když někdo řeší aktuálně zero waste, což je jeden z takových trendů, nebo ekologii v kuchyni, nebo řeší úplně, minimalistický úplně styl. Tohle bych tady jako neřešil zero waste. Na mě lidi koukali divně před 14 lety, když jsem otevřel Lounge Bohemia, že tam mám 3 kyblíky na třídění odpadu a každý večer ten odpad si vozím v autě domů, abych to vyhazoval do tříděného odpadu, protože v té době ještě se tříděný odpad město jako nezařizovalo a lidi si mysleli, že jsem blázen a dneska si na tom lidi staví kariéru a odvírají bary jenom proto, že mají zero waste brčka a zero waste tamhle. Já si myslím, že když každý začne u sebe a bude to dělat a nebude o tom mluvit, tak se udělá víc, než když o tom budeme mluvit a nebudeme to dělat. A co ty novinky v gastronomii? Ty tě zajímají? A co to znamená jako novinka v gastronomii co konkrétně? Jako myslíš, jako, že jestli se dělá steak na teplejší pánvi nebo studenější nevím, pánvi? Nevím, jestli zrovna jako steak tě zajímá. Já nevím, úplně ne, já se občas podívám na nějaké techniky, ale spíš stejně to vymýšlím já, aby mi to fungovalo, protože vzhledem k tomu, že já nepracuju s normálníma surovinama, s alkoholem a s alkoholem je trošku jiná práce, protože jinak mrzne, jinak se vypařuje a tak asi to dělám trošičku jinak. Dobře, jak bys pojmenoval svůj styl? Co přesně děláš? No, to je hezká otázka. Já nevím, já si asi razím nějakou svoji cestu. Myslím si, že každý barman si razí nějakou svoji cestu. A když se podíváš na drinky, já nevím, třeba od Mariana Beckeho, nebo když vidíš fotku,
ať je to jídla nebo drinku, tak řekneš, to je od toho, protože je tam nějaký styl, anebo popřípadě ty lidi se vážou na ty původce, tak já asi si taky razím nějakou vlastní cestu. Nedokážu ti to úplně popsat, myslím si, že je to vidět na fotkách třeba na našem Instagramu, kde lidi se podívají a říkají, jo, tohle asi dělali lidi z Lounge Bohemia. Jasně, mě jde o to, že mnohokrát lidi pojmenovávají tvoji práci jako molekulární mixologii, jestli jsi s tím stotožněný nebo ne. Já jsem úplně na začátku jsem s tím měl problém pojmenovat to molekulární mixologie, protože jsem úplně tomu termínu nerozuměl, nebo nemyslel jsem si, snažili jsme se chvilku jako tlačit nějaká manipulativní mixologie, protože u všech těch drinku je nějaký takový zádrhel nebo něco, co se tam jako provede, to úplně neprošlo, protože ve finále stejně zjistíš, že ta cílová skupina, ten zákazník jede po nějaký hladině a to, co si ty barmani vymýšlejí mezi sebou, to je hrozně jako malej obsah a my to děláme pro ty lidi, takže pak jsme se ztotožnili s tou molekulární a už to tak nějak nazýváme a když to lidi hledají, tak asi hledají molekulární mixologii. No. A nebo hledají vyloženě Lounge Bohemia, protože jim někdo jiný nakuká, že je to tam trošku jiný a jdou to vyzkoušet. Tvoje drinky se dají pít, ale i jíst. Práci s texturou na takové úrovni, jak děláš ty, známe spíše z restaurací než z baru. Máš v Londýně větší zázemí? Je to zázemí jinak zařízené než u běžného baru? No, já mám jednoho kamaráda z Hongkongu, který se zabývá víceméně tou samou tématikou. Ono nás, když to řeknu nás, tak asi tolik není na světě, co dělají takovýhle věci. A ten se vždycky směje právě tomu, že já vlastně úplně jako nedělám rotovapy a nedělám jiný věci. Já si vystačím s třema lahvema na šlehačku a po případě mrazákama, který jsou trošku jinak nastavený. Takže jediný, co je asi u mě jiný trošičku, je, že mám výrobník na cukrovou vatu, dehydrátor a čtyři mrazáky, které mám každý nastavený na trošku jinou teplotu a dva z nich jsou mrazáky, které nejsou úplně konvenční, používají se v farmaceutickém průmyslu, takže jeden jde do minus 55, jeden jde do minus 45, jeden mám nastavený na 18 a jeden asi jako na minus 18 a jeden na minus 9 a podle toho se mi potom tam odlišují různé textury, které se snažím vytvářet. A to jsou vlastně ty věci, které jsou v Lounge Bohemia v Londýně? To jsou věci v Lounge Bohemia. A když jsme potom na cestách, tak to řešíme trošičku jinak. No. Jak? Takže se všechno přemražuje většinou na minus 76 a pak se to zase rozmražuje a pracuje se s tou texturou trošičku jinak. Ty máš procestovaných hodně michelinských restaurací, pokud vím, inspirují tě? Je to ten důvod, proč tam chodíš? Já se snažím, pokud samozřejmě teď trošku jiná doba, takže se budeme spíš bavit jako před covidový, tak pokud jsem kdykoliv někam vyjel, tak se tam snažím aspoň jednu noc navíc strávit a jít do nějaké restaurace, podívat se, co se dělá jinde, ano, možná se trošičku inspirovat. Jestli jsou to všechno michelinské restaurace, to nevím, já to opět takhle jako nesleduju podle žebříčku, spíš co mi někdo doporučí, že ty lidi dělají něco zajímavého. Já co se týče jídla, tak se snažím většinou spíš si objednávat víc předkrmů a méně hlavních jídel nebo nějaký degustačky, kde člověk vidí víc věcí najednou. No a stejně tak je to i u nás, že my oproti jiným barům třeba taky máme vlastně to meníčko rozdělené na à la carte, kde máš jako věci, které jsou nějak větší, ale pak děláme degustace, které dneska tvoří asi 70% veškerých věcí, co vyprodukujeme, kde máš 6 chodů, trvá to asi hodinu to vyservírovat a lidi si můžou, každý ten chod má jinou texturu, strukturu, chuť. A když už jsme u té restaurací, jsou ti blízké restaurace, které disponují třeba jenom chef stablem? A sedíš tam třeba na barový židli, jako teď my sedíme tady? To úplně nevím. V takové restauraci jsem víceméně nikdy nebyl. Nebo jo, jednou na suši, ale jako asi by mě bavilo mít něco ještě menšího třeba, ale já nevyhledávám restaurace podle toho, jestli mají chef stable nebo nemají chef stable. Protože
Protože to nevyhledávám, protože říkám, já jdu většinou po věcech, které buď mi někdo doporučí a jdu tam, a nebo tam zabrouzdám úplně náhodou. Ne, spíš já jsem chtěl jen dokončit otázku, protože vlastně jistým způsobem na mnoho lidí můžeš působit introvertně, tak jestli... Proč jako introvertně? Je to dojem určitě mnoha lidí, ale nebudu se schovávat, zadávají i na mě to tak občas působilo, respektive když jsme se ještě neznali. Ale to ne, to je, ale já si myslím, že je to spíš proto, když jsem budoval bar, tak jsem ten bar budoval, takže tam vlastně není bar, což je asi takový jako zvláštní pro lidi a to je možná přijde introvertní, ale u mě je to spíš daný tím, že já se soustředím na práci a úplně v té původní verzi se hodně počítalo, protože ty drinky se dělaly. My dneska máme trošičku jiný přístup a víceméně ty drinky se nějakým způsobem spíš jako dodělávají a pak servírujou a tím pádem máme o hodně delší přípravu mimo otvírací dobu, než vlastně v otvírací době. Ale dřív tím, že ten bar byl otevřený vlastně zpočátku trošku na jiný bázi, tak já, abych mohl dělat rychle, tak se musím na práci soustředit a aby mi tam seděli lidi a ještě mi do toho povídali, tak to bych nestul. Prostě jsem to nezvládl, no. Nejsem dobrý barman. No, ale jsi dobrý mixolog třeba. Tak tohle slovo úplně nesnáším. Nesnášíš slovo mixolog? No, já nevím. Mně přijde, že se za to schovávají takový lidi, kteří potřebovali si nějakým způsobem vyhonit ego. Dobrá. Která restaurace tě za poslední dobu nejvíce uchvátila, respektive za tu dobu, kdy byla možnost navštěvovat restaurace? Vzpomeneš si na takovou? Já se úplně přiznám, já v poslední době úplně nemám čas někde běhat, protože tím, že se otevřelo a snažili jsme se nějakým způsobem se zase dostat zpátky na nohy, potom, co jsme 10 měsíců byli zavřený, tak jsem nikde jako zvlášť úplně nebyl. Včera jsem byl třeba například tady ve Valmu v Praze a bylo to moc dobrý. Ale jakože bych někde vyloženě jako cíleně jel, jako dřív jsem jel třeba cíleně do Favikenu nebo do Feddaku nebo tak, tak to úplně ne, no na to ještě nebyl čas. Doufám, že jednou to přijde. To by byl Martin Makovička radost, že si tady zmínil jeho restauraci a navíc si ještě pochválil, to je skvělý. Jednu citaci dovolím. Vidíme nějaký film a už to jede, nebo vidíme nějakou výlohu, nebo jenom zajímavý vývěsní štít a už to jede, řekla mi na téma inspirace tvoje kolegyně asistentka Klára Trček-Trčková. Jak se tady necháváš inspirovat a kde tu inspiraci vyhledáváš? Pro nové věci, anebo asi jo, tak já to vždycky říkám, takže jsou to tři takové vize. Jedna vize je to, že máš nějakou ingredienci, kterou bys si chtěl použít a snažíš se ji použít co nejlíp, co to jde. Nebo je to nějaká technika, která tě inspiruje a pokud ji vymyslíš, tak ještě líp anebo jako technika třeba textury, že uděláš bubliny, tak se na to podíváš, to vypadá jako bubliny na vaně a pak ten koktejl celý položíš do vany. A nebo poslední je, že vymyslíš nebo vidíš někde nějaký servis, který tě hodně jako nějakým způsobem inspiruje a na ten servis se potom snažíš napasovat to, co do toho půjde. A nebo vlastně tyhle všechny věci zkombinuješ dohromady. Já mám třeba koktejl na meníčku, který jsem původně tu první ingredienci našel na Sri Lance někde v roce 2012 a ten koktejl se potom na meníčku dostal až v roku 2015, když jsem konečně na to sehnal servis a celý to zapadlo do sebe a šlo to. No. Takže ty věci jsou... dlouho to trvá, anebo někdy to trvá hrozně krátce, protože přijde klient a řekne ti, děláme příští týden party, bude to na tématu Alenka v říši divu a ty si musíš nakoukat film a snažit se nějakým způsobem udělat 20 koktejlů na téma Alenka v říši divu, z kterých si ten klient potom 5 vybere a ty se naservírují. To mi právě, to byla moje další otázka, ale ty už mi na ní pomalu odpovídáš, jestli si umíš ty momenty, ty inspirace načasovat, nebo jak to vůbec jako pracuješ s tou časovou osou, ale teď si mi vlastně uvedl už nějaký příklady k tomu. Umíš si načasovat inspiraci, aby tě to teď oslovilo? Umí si
nějak autor knihy sednout a říct, dneska napíšu 4 kapitoly. Jo. Tak to je frajer, no. To tomu závidím. Tomu závidím a proto asi nejsem spisovatel. No. Úplně ne, já myslím, já na to myslím hodně, dělám si hodně poznámek občas, když na to přijde, ale že bych si to uměl načasovat a posadit se a říct si, teď to přijde, tak to úplně ne. A hlavně, jak jsem říkal už předtím, já jsem takový průkopník těch slepých uliček, takže je spousta věcí, kde se prostě dostaneme do nějakého bodu, kdy to už dál nejde, vrátíme se nazpátek, necháme to, u nás se tomu říká, jako, že na zadní části plotny a pak se k tomu někdy vrátím a třeba i jako po letech nebo se něco změní a vymyslí se jiná technika a pak se to na to nějak napresuje. Hmm. Tvůj oblíbený módní návrhář je Takahiro Mayashita, The Solist brand. Vzpomeneš si, jestli jsi dostal prvnímu kousku tohoto návrháře? Jo, to je... Japonec mě baví, že má takový, nebo takhle bavilo, on už dneska to úplně nedělá, ale ten brand byl zarozený v roce 2010 a v době, kdy vlastně vylezla jeho první kolekce, tak jsem taky pobýval v Japonsku chviličku pracovně, a takže jsem měl možnost to tam vidět, takže jsem si tam nakoupil nějakých pár kousků a potom lidi, s kterými já jsem spolupracoval, tak dováželi jeho věci do Británie, takže mi vždycky vlastně na jaře ukázali celou podzimní kolekci, nechali mě vybrat, co chtěli, co jsem chtěl a objednali mi to a ještě mi to dali za dobrý ceny, takže jsem to nemusel nějak řešit a on potom bohužel začal dělat trošičku něco jiného, takže dneska už kupuju jenom z druhé ruky. Ale zase na druhou stranu se můžeme vrátit k té tvý sustainability, takže já jsem sustainabilní, protože kupuju jenom hadry z druhé ruky. No, protože právě jak jsem se připravoval na tento rozhovor, tak jsem se koukal na jeho aktuální kolekce a ty už jsou jako hodně takový jako dekadentní, že už to asi nejsou úplně věci, které by tebe oslovovaly. Jako vůbec nemluvím o té ceně, ty jsou úplně šílený, si myslím ty ceny, když koukáš na nějakou bundu a ta klidně stojí 100 tisíc, ale i ten styl vlastně už není úplně to, co by mě tě připomínalo. Není, no, já říkám, já sbírám vlastně všechno z jeho prvních 7 kolekcí, to znamená 3,5 roku z těch 10 let, co funguje, no, takže je to limitovaný. Bohužel je to limitovaný tím, že je to Japonec a já jsem trošku větší a tak se to hůř shání. A nacházíš v asijské kultuře i další inspirace mimo oblečení, třeba v surovinách nebo v přístupu? Asie je aktuálně hodně gastronomicky sledovaná. Určitě, no. Mě hodně baví to Japonsko. Pokud bych jeden den byl bohatý, tak bych určitě chtěl mít tu možnost, že bych si tam mohl zaletět každýho čtvrt roku. Do Tokia. Do Tokia třeba na 3 dny, jenom si nakoupit a najíst se a tak. Baví mě jejich přístup třeba tam, úplně ne, že by mě bavil přístup k barmanství, to byla taková vlna, já mám takový pocit asi 2012, kdy všichni si kupovali japonský shakery a čím delší měl člověk lžíci, a tak to bylo lepší a tak. Tak to mě úplně neoslovilo, ale spíš mě baví vůbec jako v Japonsku přístup třeba kaisaki restaurace, kde člověk skoro u některých ani nedostane účet a přivezou mu účet druhý den v obálce a tak a vlastně se tam nedá dostat, musíš tam jít na pozvánku. Tak takovýhle věci mě baví, no. Z toho bych si určitě vzal nějaký inspiraci a příklad. Mimochodem, existuje v gastronomii nějaká surovina, která je ti úplně nepříjemná nebo ti připadá natolik nechutná, žinantní, že by si s ní nikdy nepracoval? Jako co například? No to se ptám já tebe. Jestli je taková surovina v gastronomii, s kterou prostě by si odmítnul pracovat, protože ti připadá jako neatraktivní. Jako třeba netopíří křídla? Nebo? Použil jsi někdy netopíří křídla? Nepoužil, ale úplně jsem na to jako nekoukal nikdy. Zase na druhou stranu my používáme takové jako divné věci. Asi předevčírem paní si hrozně stěžovala, že na hlíně byly červy. Ale... To jí vadilo, jo? To jí vadilo, no. Jako, že to prostě nepozře, že prostě s červama to nechce, tak jsme jí udělali novou hlínu bez červu. A jsme u té dekadence. Ale nebo se mě vždycky ptají, lidi, máme takový koktejl, který se servíruje v servisu, který vypadá jako včelí hnízdo, jako hnízdo divokých včel, ne jako úlal, jako včelí hnízdo a nahoře na tom leze včela. A lidi se vždycky ptají, říkám, jo, to je jedlí, to je včela. A jak jste ji udělali, tu včelu? Říkám, no ne, to je včela, jako.
Aha, takže jako vy zabijíte včely. Jo? Říkáme, my jsme nikoho nezabili, ta včela prostě umřela, my jenom používáme, to se používá ve farmacii a v dalších průmyslech a prostě my ji používáme tady jako okrasu. Takže používáme divné věci asi, ale ne jako tak divný, spíš že si vybíráme věci, které jsou zajímavé. Z našich setkání si pamatuju tvůj notýsek, kde máš různé receptory, ty už si ho vlastně zmiňoval. Kolik takových zápisníků existuje? To úplně není jako recepturní notýsek, to je knížka na rezervace, kde já zapisuju rezervace podle toho, jak nám chodí lidi a do prázdných listů se zapisují různé poznámky anebo tam píšu i nákupy a jiné věci. A takže jich existuje vlastně 14, protože 14 let jsme otevřený. A asi občas bych se měl podívat do těch zpětných a vzít si z toho nějaký zpětný vazby, ale na to nějak úplně není čas. No. Ale, a pak jsou ještě notýsky teda vyloženě s recepturama, který máme za barem. Tam spíš jde o ty čísla, aby jsme to nemuseli furt řešit, aby jsme si to pamatovali všichni. A těch existuje taky nespočet, protože se to furt přepisuje. Teď tam momentálně jsou dva za barem hozený. A kdyby se ztratili, tak vlastně můžeme zavřít bar, protože bychom vlastně nevěděli, co máme dělat. A tvoříš si něco jako archiv? Třeba bude jednou archiv Pavla Tvaroha? No. Kde bude tohle všechno k dohledání? Nebo archiv je na Instagramu. Já jsem vypoustoval teďkom vlastně za posledních asi x týdnů veškerý všechny koktejly, receptury a nápady rozkreslené na takový černý tabuli, který momentálně v téhle době, anebo do téhle doby se dali a dají pozřít v Lounge Bohemia v Londýně. Uh-huh. A když se člověk tam podívá na Instagramu do toho gridu, protože my to máme udělané, takže se vždycky musíš podívat do gridu, abys tam měl všechny ty tři, tak vždycky to první obrázek je vlastně ten koktejl, jak to vypadá, druhý obrázek je přesně napsaná celá receptura. A třetí obrázek je na černý tabuli rozkreslený, aby lidi věděli, jakou to má texturu, co v tom je. A je to takový vlastně jakoby nápad, takový jako blueprint k tomu, jak to bude vypadat. A ta tabule de facto koresponduje potom s tou fotkou, jak nám to vyšlo na konci. Takže vlastně tvoje receptury vůbec nejsou tajemstvím. Navzdory tomu, že jsi vlastně mák barmanský, tak není to tajemství. Já bych doporučil lidem, aby se na to podívali a pak asi uvidí, že to, ať se na to každý podívá a přebere si to sám. A co když za tebou někdo přijde z branže a ptá se, jak děláš některý koktejl? Jsi ochoten s takovým člověkem jako o tom mluvit a vysvětlit mu to? Nebo je ti to podezřelé třeba? Není mi to podezřelý, ale jako to je... Jako proč by to chtěl někdo vědět? Nebo takhle, pokud za mnou někdo přijde a s něčím potřebuje pomoc, jakože jsme třeba dělali nějaké tinktury, já nevím, tinkturu z kůže pro artezian kdysi dávno, když tam ještě Alexino Kratěna dělal, protože to na něco potřebovali, tak jsme jim to dali. Já víceméně spíš jako ty ingredience někomu dám, než abych rozdával to, jak je to udělaný a velmi rád se o to podělím, ale na druhou stranu, abych někomu dával něco a lidi to potom třeba udělali trošičku jinak, tak to ne. No. Takže říkám, artezianu jsme dávali takhle tinkturu Tomášovi Malcerovi do Lyonu jsme dávali tinkturu z žaludů a tak. Ale už jako hotový produkt. Prostě. A už hotový produkt, oni to pak používají a Tomáš tenkrát vím, že to použil na nějakou snad soutěž a jmenoval mě tam. Artezian to používal dlouhou dobu a nemenoval mě tam. A napadlo ti někdy třeba hned na začátku tvýho barmanského podnikání, že by si otevřel normální koktejlový bar, kde by prým nehráli právě molekulární drinky, o kterých tady mluvíme celou dobu? Ale já jsem otevřel takový bar. To se jmenovalo Lounge Bohemia, nebo ještě jmenuje, ale pak se to zvrtlo. Takže na začátku se tam normálně míchali drinky? Jako normálně, myslím tak, jak je známý. Ale my tam ještě teďkom normálně mícháme drinky, jenom občas se hrajeme s texturou, ale jinak tam jako není nic nenormálního na tom. Ale ta
původní, úplně původní vize byla, že si otevřeme lounge, kde lidi budou chodit, ať je pondělí nebo pátek, budou si spolu moc povídat, nebudou muset koukat do mobilů a uslyší se, nebudou muset řvát přes DJ někde v rohu. Koktejly se jim přinesou až pod nos, aby je nemuseli si vylejvat, když je ponesou od baru. A bude to takový klidný místo, proto se to jmenuje lounge. A to úplně jako vlastně nevyšlo, protože ten podnik jako takovej byl úspěšný ve smyslu, že se to líbilo lidem a byl velmi komerčně neúspěšný, protože pokud budeš sedět nebo stát na diskotéce a pít ve stoje z orosený skleničky, tak toho vypiješ asi tak 40-60% víc, než pokud budeš sedět v lounge, kde si tu skleničku můžeš postavit vedle sebe, nikdo tě nikam nehoní a když ti dojde drink, tak to není jako v Americe na baru, kde se ti zeptají sice ještě něco a když řekne, že ne, tak ti přistane účet pře tebe, ale u nás ti servírka dole jako rád vodu a odejde, čeká, že až ti vyprší tvoje dvouhodinová doba, tak potom možná tě vyhodí. A vlastně komerčně tohle úplně nedává smysl, navíc jako plošně to nedává smysl, protože na těch 60 metrů čtverečních, co my máme, asi 68, tak se tam vejde kolem 28 až 32 lidí podle toho, jak je to rozházený, což je hrozně velká metráž na hlavu. Hmm. A takže komerčně to úplně jako nefunguje a víceméně tím, že my jsme na začátku teda míchali ty drinky, jak ty říkáš, trošičku z netradičních ingrediencí už v té době, ale stále to bylo všechno tekutý. Mm-hmm. A pak jsme se postupně vlastně posunuli na to, kde jsme dneska. No, a posouváme stále, doufám. Dle dostupných informací odhadem 70% sledujících tvý sociální sítě je z Ruska. Je důležitý ten trh pro tvé podnikání? Je, nevím jak pro podnikání, ten trh je hlavně důležitý pro můj rozlet veškerých akcí, protože musím říct, že zatím v tom Rusku asi byly jedny z nejlepších akcí, co jsem kdy dělal ve smyslu produkce. Mm-hmm. Protože, jak říká klasik, v Rusku je všechno možný. Takže pokud těm lidem řekneš, že potřebuješ mořskou panu, protože ten koktejl bude chutnat úplně jinak, pokud mořská pana ze svých rukou až keble vyndá perlu a hodí do koktejlu, který ten koktejl potom vytvoří, že šumí jako moře, bude chutnat o hodně líp, než když to tam bude dávat servírka v motýlku a černý vestičce, tak ti prostě dodají mořskou panu. No. Takže to, v tomhle je to skvělý. Nechci říct, že jsou tam neomezený budžety nějaký, ale rozhodně je tam ten budget lepší, než dělat akci v Čechách, kde si víceméně musíš zaplatit veškerý servisy a veškerou dekoraci, pokud chceš, aby to nějak vypadalo, protože ten brand tě třeba nepodpoří a nevidí zatím tu přidanou hodnotu toho, že něco vytváříš. Hmm. A to jsou ty správné specifika ruského trhu, nebo máš tam i nějaké negativní zkušenosti třeba, nebo respektive nějaké bizarní story? Čo, ani ne, jako u mě tam bylo vždycky naprosto skvěle postaráno, vždycky to klaplo, tak tam je to daný asi tím, že se známe, tak oni už ví a Je tam důvěra. Z mé strany je důvěra toho, že vím, že pokud říkám si nějakým způsobem nadiktuju, že chci tohle nebo tamhle to, tak oni to opravdu zařídí. A z jejich strany je asi důvěra ta, že pokud oni mi dají volnou ruku, tak já jim dokážu doručit ten produkt, který potom se o tom lidi baví. Takže jestli negativní zkušenosti, to úplně není, já nevím, třeba taková historika, když jsem tam byl naposledy, tak to byla akce na dva dny, bylo daný meníčko už bylo vlastně připravený, všechno udělaný. Chodili tam každou půl hodinu 6 lidí na 6 chodů degustaci na celý večer a
Takže tam bylo 270 lidí, vlastně za těch 6 hodin se tam proházelo. První večer úplně super, skvělý. Druhý večer jsem přišel a na první dobrou přestala fungovat přístroj, který tvoří cukrovou vatu, kde jeden ten koktejl byl udělaný z cukrový vaty z Becherovky. A musel jsem během čtvrt hodiny vlastně to nějakým způsobem napasovat tak, aby ten koktejl zapadal do toho meníčka, vypadal, měl tu texturu a to, takže jsme ve finále udělali věc, která místo toho, aby vypadala jako dim sum knedlík, tak vypadala jako prawn cracker a servírovalo se to ve stejném chodu a nikdo to nepoznal a bylo to hezký, no, ale to byla prostě taková znouzecnost. Takže vlastně občas se stává, že musíš improvizovat na těchto těch pop-upech, jestli to takhle můžu nazvat? Stává, protože občas to úplně nevyjde tak, jak by to mělo, že třeba seš na něco nejseš připravený. Když jsem byl v Hongkongu, tak jsem úplně nebyl připravený na to, že je tam trošku jiná vlhkost vzduchu, že se ti věci budou před tebou bortit a nebo jsem pracoval jednou na Kanárech, kde zase měli úplně jiný suchý led a jo, prostě, ale přizpůsobíš se nějakým způsobem, to uděláš. Asi dneska funguje trošičku jinak, než naivně možná před 10 lety, když jsem poprvé letěl do Koreje a vlastně jsem táhl sebou 25-kilovej kufr s veškerým vším vybavením a se vším. A i tak prostě to tam dopadlo, takže jsem spal 4 hodiny denně a zbytek byl buď někde v tranzitu, nebo za barem, nebo za druhým barem a bylo to takový náročný, asi nejnáročnější týden v mém životě. Když jsme u těch pop-upů a u těch tvých hostování, poslední roky jsem měl pocit, že mnohem více děláš akce právě na zakázku i v České republice. Tak to je daný tím, že jsme tady provedli pop-up Pursuit of Perfection Under Pressure, což byl vlastně podnik vytvořený od roku 2015, který měl tady být rok, byl tady potom 2,5 roku do roku 2017. A díky tomu myslím, že se tady trošku zviditelnil můj profil, protože do té doby bylo jenom třeba pár článků někde v médiích, že Tvaroch má Lounge Bohemia v Londýně, ale ve chvíli, kdy se to vlastně dostalo tady na domácí půdu, tak víc a víc lidí se o tom dozvídalo. Tím pádem víc a víc různých klientů vlastně mimo ten pop-up se mě snažilo nabukovat a díky tomu pro mě začal vlastně dělat Klára a dělá dodnes a tím, že to dělá dobře, tak se tady udržuje nějaká hladina toho, že neustále posunujeme tu vlastně nějakou pomyslnou laťku výš a výš a každý rok se teď dělá třeba pop-up na lodi, nebo letos se to udělalo po druhý, asi to budeme dělat i příští rok, protože nás to zase někam posouvá a baví mě to. Ale stejně tak jsem dělal pár let dozadu věci na Slovensku, kde byla naprosto skvělý zázemí a bylo to dobře vlastně režijně vyprodukovaný. Teď myslíš ty spolupráce s Tomášem Levým v Bratislavě nebo v Tatrách? Ať v Bratislavě nebo v Tatrách, no, myslím si, že to bylo jako velmi dobrý, hlavně v těch Tatrách, kde prostě ty majitele byli schopní a tam se zase jedná o to, proč ty lidi to dělají a s jakou záminkou to dělají, ale tam ta první spolupráce, oni ten les opravdu udělali, že to vypadalo jako les a bylo to skvělý a pak se ti jinak samozřejmě servíruje a já se snažím vlastně většinou všechny ty věci napasovat na nějaký zážitek a na to, aby si lidi odnášeli opravdu něco vnitřně. Na tu akci si velmi dobře pamatuju a teda já ji můžu označit jenom jedním slovem, že nezapomenutelná. Já jsem seděl u stolu s Radkem Kašpárkem, na to se nedá zapomenout, to, co se tam dělo. A v souvislosti s tím, jaké jsou tvoje plány pro příští rok? Teda ty jsi už naznačil tu loď. Máš už diář relativně plný, nebo se tam pořád vejdou další akce, které by si mohl uskutečnit, pokud teda bude doba příznivá? Já úplně nemám diář, nikdy nemám diář. U mě to funguje tak, že prostě pokud je nápad a pokud se něco povede, tak
Tak se to povede v rámci Lounge Bohemia. My každý rok vlastně děláme jeden takový projekt, který nějakým způsobem nás posouvá zase dál. Loni to byla třeba 2020 lahví Lounge Bohemia Spiritu. Letos to byla ta webová stránka, předtím to byl ten pop-up tady v Praze nebo večeře pro 12 lidí a podobně v roce 2012. Nevím, co nám přinese rok 2022. Nechci předbíhat, uvidíme. Zmiňoval jsi Hongkong, zmiňoval jsi Tokio, práci v Rusku jsi zmiňoval, práci tady. Máš nějakou vysněnou destinaci, kde bys rád ukázal své umění? Ani ne, pro mě spíš je vysněný klient, který si bude užívat to, co my mu můžeme nabídnout a podpoří to a my ho podpoříme tím, co mu můžeme dodat a vznikne krásná akce, která kde budou všichni spokojení a budou mít radost. Tak ti moc děkuju za rozhovor. Hostem Vizí ČT byl Pavel Tvaroch. Pavle, moc ti děkuju a se ti daří. Já děkuji za pozvání. Příště se někde nashledanou. To byla další epizoda z podcastu magazínu Vizí ČT. Všechny epizody naleznete v našem archivu na www.vizicev.com/podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce@vizicev.com. Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden. A my se budeme těšit na vás.